doprovodí děta. Ježiš, ahoj! Myslím, já nejsem namávaná. Ježiš, tady bude mokrý, vypadni. Vypadni, tam bude mokrý. Fotíš? Fotím. Já točím. Maruška taky běží. Anička, hezký. To nedotáhl ten. To tam je Vojta? Ne, to je ten Víša. A je děti, přidej, přidej. Ale ty taky utíkej. Utíkej, utíkej. Tak, teď to napojíme na to. A to s tím broučkem docílá. To je Míša nebo Vojta? Míša. To je ten menší. Ráďo, dupej! Koukej, teď to přeskočí. Hop. Vzal to zkrátko. Utíkej! Pojďo! Jseš v Praze. Utíkej tam na konec, jo? Thank you.
Nemůžu. Adam ti pomůže. A už utíkej, utíkej, utíkej! Utíkej, utíkej, už nebude! Jo, nastříkejte, nastříkejte to, kurň, nastříkejte to, děti. Prdele. Ach, bože, no. Kategorii mladších na druhé místo.